Stěhovačka z Liberce do Prahy. A sotva jsem si měla kam sednout. Chtěl plnej kufr. Dneska po rodinném dnu v Liberci jsme si ještě s bráchou zvrátili zelená. Jsme se vrátili do Prahy a udělali jsme si takovou noční procházku po Praze, po centru a hezky si povídáme o Huntington Beach a jaký to bylo. Viď? Jo, má svůj mini flaštičku, no. Ale ještě máme na půl. Mini flaštičku. Všechno mini. Razili jsme asi tak kolem 11:30. Se projít na chvilinku před spaním, no a najednou jsou 3 hodiny ráno a prošli jsme skoro celé historické centrum Prahy. Tak uvidíme, na jak dlouho ještě to vidíme. Zpátky. Víte, kam jsme došli? Moc to není vidět, ale máme tady nádherný výhled. A cestou je čertovka kolem nás. A už jdeme asi domů, no uvidíme. Nejsem vidět, to nevadí. Zdravím tedy z natáčení reklamy pro T-Mobile. Mám velkou vysílačku, což znamená, že v ní nehraju v té reklamě, ale jsem tady něco jako pravá ruka produkce, nebo prostě já produkční asistentka, nebo cokoliv takovýho. Vás na druhém ročníku Signál festivalu světla. Přesně, se to hodí k mýmu obsahu blogu. Tam malinká houbička. Ale mám alespoň pěkný halinky, ne? No celá jdou. Uvidíme, co najdeme. Haló. Je někdo doma? Není.
Kde jsou ty houby? Kde jsou? Ach jo. V závěru máme plný košík malých houbiček. Ale z toho nějaká smaženice bude. A už jedeme zpátky. Na dortík. To byla moje neděle. Oh.